Toto je pět úspěšných investorů na cestě do svého doupěte. Dnes večer rozhodnou o tom, do kterého z ambiciozních projektů vloží své peníze a dlouholeté zkušenosti. Ivan Pilný patří mezi nejúspěšnější české manažery. Stál v čele společností, jako je česká pobočka Microsoftu nebo Český Telekom. Investovat chce do projektů i mimo informační technologie. Marta Nováková dodává software největším obchodním řetězcům v České republice i mimo ni. Dnes hledá výzvy, jak zúročit své zkušenosti ze světa obchodu a utéct stereotypu. Tomio Okamura si vydělal svůj první milion ve 23 letech. Jeho cestovní kancelář dováží do Česka 100 000 turistů ročně. Rád investuje do oblasti služeb. Dana Bérová má podíl ve společnosti, která dováží zboží z Indie. Řídí rozvoj obchodu významné poradenské firmy a je spolumajitelkou golfového hřiště. Michal Rostok je spolumajitelem pěti firem, jejichž roční obrat se pohybuje kolem 2 miliard korun. Pro své nekompromisní jednání si vysloužil přezdívku Mr. Sorry. Investoři jsou připraveni ve svém doupěti. Už za chvíli před ně předstoupí další podnikatelé se svými nápady a plány. Kdo z nich dokáže v den D uspět a získat peníze na rozjezd svého podnikání? Dobrý večer, začíná další den D a s ním čeká na svou šanci čtveřice podnikatelů, kteří si myslí, že jejich nápad je výjimečný. Tentokrát můžou žádat o investici až 3 miliony korun, což je dvojnásobek toho, co ve druhé řadě. No a protože investoři dávají do projektu tradičně svoje vlastní peníze, jsou tentokrát všichni, včetně jindy tak milého Tomia Okamury, mnohem přísnější. Natře jim to Martin Fischer se svým držákem na barvy a štětce a získá milion korun? Vás ještě jednou zdravím. Jmenuji se Martin Fischer, to je moje společnice Hana Procházková a chtěli bychom vám předvést držáček na barvu a štětec. Já vám jej dám do ruky, abyste si to osáhli. Jo, jo, takhle to tady rozmontuju a namontuju. Jo. Ano. Tento držák na plechovku jsem zjedil po svém dědovi a po dlouhé úvaze a s tím, že jsem obešel hodně klientů, tak a každý se mě vyptával, kde jsem ozehnal, že tento výrobek na tomto trhu schází, tak jsme se rozhodli do toho investovat, do výroby a začali jsme tyto držáky prodávat. Chtěli bychom po vás částku 1 milion korun za 10%. A proč ten milion? Tak to bych si dovolila vysvětlit z toho důvodu, že víme, že je to plastový, poměrně levný výrobek, který mohou okamžitě kdokoliv okopírovat. Takže my bychom chtěli rychle expandovat na trh, Českou republiku tím výrobkem zahltit, aby jsme nedali šanci teda ostatním výrobcům, kteří by na ten trh mohli vstoupit s levným výrobkem z Číny třeba. Martin a Hana nevěří na patentovou ochranu držáku na plechovky a štětce, ale o jeho nezbytnosti je profesionální natěrač Martin naprosto přesvědčený. Jak sami vidíte, vlastně tak to udrží celou kilovku barvy. Dával jsem to i na větší plechovky, ale je to těžší. Ukážu vám v praxi vlastně, jak to funguje. Natřete si něco, je to průhledný lak teda. A když vám třeba zazvoní telefon mobilní nebo něco, každý je zvyklý, že kam ten štětec teďka dá. Jo? Dávají ho hodně lidí, to dává takhle na tuto plechovku. Lidi mě říkají, potom za chvilku ta barva začne skapávat dolů, takže si to musíte dát někam do prostoru, jo, kde nic nezašpiníte. Takže já si tady ten štětec odložím semka, můžu si vyřídit telefon, můžu si odejít na svačinu a není s tím žádný problém. Kolik to stojí? Doporučená maloobchodní cena by byla tak 54 korun, podle toho, co jsme teďka udělali za půl roku ten průzkum.
No a velkou obchodní 35 korun tady. Není to málo? No, víte co, my jsme začali totiž s tím prodejem, začali jsme s internetovým obchodem, že jsme samozřejmě měli velké oči a začali jsme tento výrobek na internetu a prodáváme za 99, jo. Ale lidi si to samozřejmě kupovali, ale nebyl tam takový objem, protože to poštovné v této době je trošku dražší, že oni, když si objednali jeden kousek a museli za poštovné zaplatit jednou tolik, tak to bylo takové... Ten výrobek byl opravdu prodejný. Jestli ten problém je v ceně nebo v té poptávce, protože já si myslím, že když někdo něco potřebuje, tak není velký rozdíl, jestli za to zaplatí 100 korun nebo 50 korun. Samozřejmě. Ale když nikdo nic nepotřebuje, tak na to nezaplatí ani 20. Jo. Kolik jste toho prodal za minulý rok nebo za poslední 12 měsíců? My jsme začali s výrobou teďka vlastně tento rok. Otázka zní, kolik jste toho prodal? Prodali jsme, je to tady napsáno? Jo, asi kolem 50 tisíc kusů. Zatím se prodej držáku Griff nikdo nevěnoval soustavně a Martin s Hanou by chtěli najmout víc prodejců. Podaří se z toho ale udělat slušný biznis? Vy to prodáte za 35 korun, jo, náklad je 25, to znamená hrubý zisk je 10. Mně nabízíte 10% za milion, to znamená korunu jednoho výrobku. To znamená jednouše řečeno, aby se mi vrátil milion, když si odmyslím jakékoliv náklady, tak se jich musí prodat 1 milion kusů. A to ani si odmýšlím jakékoliv náklady, jakoukoliv pro ty obchodní zástupce, pro vás plat, nějaký stroj, nějaký nájem, cokoliv si odmýšlím, tak musíme prodat milion. Teďka vy tady ale v materiálech píšete, že počítáte s tím, že je tady třetina kutilů, to znamená těch je taky 938 tisíc, jak píšete. To znamená více než každý kutil v České republice, více než vůbec každý kutil tady existuje, tak by si v České republice musel ten váš výrobek koupit. To znamená každý kutil. Každý a dokonce víc než každý kutil, abych já byl konečně na nule. Každý kutil a ty. Pokud by se toho chytl nějaký obchodní řetězec, který je nadnárodní, opravdu to potom bylo, dejme tomu, v nejbližších našich zemích, kdy si myslím, že Německo, Rakousko jsou národy taky kutilů, teda, tak tam si myslím, že ten prodej už by se zase tam by se ta investice určitě zhodnotila. Já si dovedu představit, že vzhledem k tomu, že to je nějaká věc, kterou si člověk pořídí jednou, tak se dá uvést na trh, dá se tím ten trh zahltit, ale pak se na tom musí jednorázově strašně moc vydělat. A to při ceně 54 korun se na tom strašně moc nevydělá. A všechno další potom už bude jenom trápení. A ten další výrobek už nikdy nebude tak dobrý, jako bude tenhle. Takže z tohohle důvodu já nemám zájem. Martine, ano, já asi zájem mám, takže se s vámi s dovolením budu chvíli ještě bavit a pak vám asi dám nabídku. Jedno odmítnutí a jeden příslib. Jaké jsou teď šance pro držák Griff, jehož výrobu už Martin zainvestoval spolu se svým současným společníkem ve firmě? Takže jaká je struktura v té firmě? Kdo má kolik procent? Máme rozdělené procenta. Já mám jako administrativa 10%. Já mám vlastně 35, říkám to správně. Takže vy jste autor nápadu a vy to celý prodáváte. Ano. A přesto máte 45% pouze tady dohromady. Dohromady máme 55%. Ano. Takhle. A pan Urban má 45%. Takhle to musíme. Ano. Počkejte, když si nepamatujete, kolik vy máte procent v tom biznisu? Když jste říkal 35 a kolegyně říkala 10. Ne, tak mám 35, takže mám 45. Jo, já mám 45%. Takhle. Já mám s panem Urbanem. Já jsem se do toho zamotal, promiňte. Jste mě. A kolik jste měli obrat teda? My máme každý 45 a tady... Můžete zeptat, kolik jste měli obrat teda jako za to uplynulý období stoletého prodeje? No, tak jak jsme říkali vlastně, my jsme to prodávali po různu. Prodávali jsme to přes... Kolik byl obrat, můžu se zeptat? Obrat tam byl... No, že my jsme si uplatili totiž tu formu, takhle. Za kolik už se dosud prodali ty držáky? Tak v současné době byl ten obrat asi... promiňte. No, 350 tisíc. Tak počkejte, ale počkejte. Vy jste nám řekli, promiňte, že jste jí prodali 50 tisíc za 35 korun. Ne, to znamená, ne, ne. Obrat musí být 1 750 000. Ano, přesně, promiňte. Promiňte, samozřejmě. To je divný. Je to divný, protože vy si nepamatujete procenta, co máte. To mě velmi znejistilo a to se vám chtěl dát určitou nabídku. Vy nevíte, kolik jste měli obrat, přitom je to jednoduchá násobilka 50x35. Pánové, já nemám zájem. Zmatek v podílech výrobní firmy vystrašil Tomia Okamuru, který se rozhodl nepokračovat. Zbývají ale stále tři investoři.
Takže já mám tři nějaké základní podmínky k tomu, aby jsme se potenciálně dohodli. První podmínka je, že si společně budeme jinak definovat nákladové položky v tomto business plánu. A druhá podmínka je, že budeme nějakým způsobem mít jinou strukturu z hlediska cen. A třetí podmínka je, že chci za 500 000 25% firmy, pokud někdo z dalších investorů do toho chce jít, máte business. Mně se to líbí, myslím si, že to budete dobře prodávat, kromě nějakých takových těch základních úvah o tom, jak to chcete dělat, na který jste ale sami přišli, že jsou špatně, se vám to prostě pravděpodobně prostě podaří, ale já kromě toho, že bych vám dal peníze, který nejsem si tak jistý, že vůbec potřebujete, tak pro vás fakt nemůžu nic udělat, jo. To prostě není biznis pro mě, jo. To je důvod, proč nemám zájem. Já tam bez těch dalších produktů nebo bez dalšího nějakého modelu strategického, co s tím dál, nevidím žádný potenciál pro investora. Takže nemám zájem. Nemáte dalšího investora, máte smůlu. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Díky. Děkujeme. Naschledanou. Natěrači ale nemusí být smutní. Šikovné držátko na plechovky a štětce se jim určitě při troše štěstí podaří sehnat. Pevně doufám, že Martin si naplní sen o tom výrobku, kterému já moc věřím, a že aspoň krátkodobě teda na něm vyděláme a ten biznis uděláme. Zase se do toho dám naplno, když oni se mnou do toho nepůjdou. Myslel jsem si, že mě ty peníze pomůžou s tím, že nebudu muset se tomu tolik věnovat, ale asi budu muset. Sny obohacují naši budoucnost o nové možnosti. Zatímco Martin Fischer svůj sen o držáku na barvy a štětce začíná teprve uskutečňovat, televizní bavič Petr Novotný je na tom jinak. Mnohé své i podnikatelské sny si už dokázal splnit. V hlavě se mu ale rodí stále nové a nové nápady. No a s jedním z nich teď přichází před investory. Pomůže mu jeho známá tvář, aby získal 3 miliony korun? Dobrý den. Já se jmenuji Petr Novotný. Jsem jediný majitel poměrně velké firmy, která má širší jaksi rozsah činnosti, a jednou z našich aktivit je cestovní agentura. Těch projektů máme rozpracováno víc, jsou v různém stádiu vývoje, a s jedním přicházím za vámi. Je to vlastně takový vyhlídkový autokar, menší, než byste jako normálně očekávali, řekněme pro 20 lidí. No a zvláštnost té atrakce by měla spočívat v tom, že bez jakéhokoliv dalšího varování si cestující nasadí záchranné vesty a celé tohleto vozidlo vjede do Vltavy a dál pokračuje jako vyhlídková loď. Není to nic tak úplně originálního, co bych přímo vymyslel. Ta atrakce už funguje, nebo podobná, řekněme, v Dublinu. Ukážu. To je Dublin. To je vlastně repasované vojenské vozidlo, čili to je klasický obojživelník, předělaný na autokár. To není teda cesta, kterou my se chceme ubírat, ale ukazuje to, že možné to je. My bychom raději, řekněme, něco takového. To znamená nechat si vyrobit přímo na zakázku. Chtěl bych 3 miliony korun do začátku té firmy, no. A nabízím za to 15% podíl ve firmě. Petr Novotný dokáže mnoho věcí. Ve svých televizních show bavil diváky nejen fóry, ale taky vařil a cestoval. A vůbec měl velmi blízko k turistickému biznisu. To, co vidíte, je rozpočet na jediný rok, který generuje čistý zisk po zdanění okolo 5 milionů korun. Podívejte se, mě zajímá, jakým způsobem vy oslovíte ty klienty tak, aby bylo 1000 jíst ročně. Jakým způsobem vy oslovíte ty klienty, aby vám naplnili 142 jíst měsíčně? Já bych to převedl pro zjednodušení na jeden den, kdy bude 7 jíst. To, co máte v tabulce, stačí. To tam napsaný není jen tak, mimochodem, jakým způsobem se osloví ty klienti. Je to tam, myslím, napsaný. No, tak mi to řekněte. Počítejme jenom, že bude, řekněme, 7 jíst
Já to tady nevidím, jakým způsobem vy budete oslovat klienty, promiňte. Jo, jakým oslovat, já mám od vás jenom jeden papír, nerozumím. Takže já to tady nevidím. Ne, já jsem vám nerozuměl. Sezóně, já myslím, že nevidíte to, co jako 200 dní. Prosím tě, mě zajímá, jakým způsobem se naplní ten autobus. Vy mi pořád asi nerozumíte, protože to je ta nejobtížnější věc, která tady je a nedokáží to naplnit ani stávající sizingové firmy, které mají svoje nástupní místa na Staromáku a na náměstí Republiky. Takže já bych nerad, aby jsme se bavili o něčem, o čem já pracuji. Proto mě zajímá ta klíčová věc. Jakým způsobem vy vlastně uděláte tu obsazenost, byť jste ji trošku podhodnotil, aby těch jíst bylo, dejme tomu, tolik, co říkáte. Diskutovat s odborníkem na turistický ruch Tomio Okamurou na téma propagace služeb je velmi obtížné. I tak zdatný řečník, jako je Petr Novotný, se hodně zapotil. Mě překvapilo, že jste přišel tady do tohoto pořadu si požádat o investici. Jaký máte důvod? Já jsem poměrně mediálně známý, takže mě se špatně... Dokonce i já vás znám. Já vím, ale mě se špatně prosazuje jako podnikatel, ale to je moje hlavní povolání. Já mám poměrně velkou firmu už přes bezmála 20 let a ta cestovka je jenom malá část. No to nemáte 4 miliony na to, abyste zainvestovali tohle? Já totiž toho mám rozjetýho víc. A na to všechno buď mám, a nebo si musím půjčit. A většinou mi půjčujou, takže nejsem závislý na tomto pořadu. Přišlo mi jenom to, co jsem nabídl, výhodnější než moje obvyklá půjčka do banky. Děkuju. Já myslím, že v Praze takovýhle vehlídkový autobus chybí. Nebo ani by nemusel být tolik loď. Já tyhle ty autobusy miluju a všude na světě s nima jezdím, přestože se mi mý kamarádi smějou, protože říkají, že to je pro důchodce. Ale je to nejlepší způsob, jak se o tom městě v nejkratší době co nejvíc dozvědět. A spousta mých přátel, co do Prahy přijíždějí, se ptají, proč tady něco takového nemáme. Ale mě by spíš zajímalo, jaké to může mít technické potíže. Protože to je absolutní novinka, tak se nedá vyloučit, že něco se opravdu objeví. Jo? Ale než jsem teda sem přišel, tak jsem se snažil všechny eliminovat. Jo? To znamená, i to, co já vlastně navrhuju, už odpovídá určitým normám a podmínkám provozování podobných věcí v Praze. Pane Novotný, dobrý večer, moje jméno je Michal. Já se chci zeptat kolegů investorů, bydlí někdo na Praze 1? Ano. Bydlí, jo. Já bydlím u Karlova mostu a přiznám se, že na můj vkus těch turistů je tam strašně moc, takže kdybyste byl schopen ty turisty nakládat a uprostřed té řeky je házet do vody, tak by se mi to zaujalo mnohem víc. Tak já ne... Samozřejmě nevím, jestli v případě, že byste zrovna vy moji nabídku přijali, jestli já bych přijal tuhle vaši. Kdybychom je nakládali u Karlova mostu a vyhazovali třeba v Troji, já do toho jdu okamžitě. Přítomnost baviče Petra Novotného v investorském doupěti zmátla Michala Roztoka a na chvíli přestal být seriózním vyjednavačem. A nebo ho problém s turisty bytostně trápí. Na té Praze 1 někdo uklízí ulice po zvratkách, po rozbitých lahvích od piva, ať někdo zakáže těm lidem, ať v 11 hodin večer nespívají v davové skupiny německé národní písně. Nežijete v oblasti uprostřed. Podle mě jsi si vybral špatný byt, protože já jsem na národní už 15 let a mám úplný ticho. A jenom z toho důvodu, že mám okna do dvora. No oni ty lepší mají okna na ulici, tak to je vždycky problém. No dokonce ze střechy je i výhled na Pražský hrad, ale stále je to směrem do dvora. Takže možná nebydlíš optimálně. Slovní přestřelka mezi investory začala připomínat novou talk show Petra Novotného. A tak pragmatický Ivan Pilný vrátil debatu zpátky na investorskou půdu. Kdybyste přišel s konceptem firmy, která ukazuje Prahu jinak, a toto je jeden z elementů, a předpokládám, že ta myšlenka se o vás možná už zrodila, nebo ji postupně nějakým způsobem realizujete. Jo? To znamená, pojďte se na tu Prahu podívat, jinak tohle je jednou velmi atraktivní součástí, kterou to třeba vykopávám. Takovou firmu chci založit, takhle to chci provozovat, tak bych o tom opravdu uvažoval. Ale sázka na jednu loď, jakoby vytrženou v tom kontextu a vyřešit tedy vaše problémy s cashflow tímhletím způsobem, to je pro mě málo, jo? To je pro mě málo a tudíž já nemám zájem na této záležitosti. Kdybyste přišel s jiným konceptem, už tomhle zasazeným a věřím, že ho máte, tak by mu názor na to byl jiný, ale o tohle zájem já nemám. Máte pravdu v tom, že ten koncept mám, obsahuje teď 4 body a tohle je jenom jeden z nich, ale taky upřímně řečeno, ty 3 jsou, řekl bych, v tak nosném stádiu vývoje, že
Nikoho, kdo mě nepotřebuje. Se možná teď zachrta, jo, ale říkám to upřímně. Je to součást většího celku, máte úplně pravdu. Pane Novotný, já si nedou představit, že bych chodil po svý rodný Praze 1 a zdravil sousedy a říkal jim, já jsem přivedl byť třeba dalších 15 turistů na ulice ke Karlovu mostu. Obávám se, že kdyby mě rozbili v okno kamenem, tak bych jim jenom řekl, máte pravdu, jsem blbej. Takže za mě nemám zájem. Já jsem váš pocit jsem už od začátku pochopil, ale já si myslím úplně pravej opak. Ta práce opravdu... Ale prosím, pracujte s tím, že nemám zájem. Jasně. Dva investoři už obojživelný autokar potopili na dno Vltavy. Daně Bérové se ale tyhle turistické atrakce líbí. Vy jste hrozně dominantní, hrozně rozkročený do široka, zleva doprava. A my tady za ty dvě řady máme takovou zkušenost, že když někdo toho má moc, tak to většinou ten investor nějakým způsobem odnese. Ne až tak, že by přišel o ty peníze, ale že si toho musí docela dost odpracovat. A proto já řeknu, že z tohohle důvodu nemám zájem. Petře, to bych řekla, že to, co tady vyslovila Dana, je trošku i moje obava, že to je opravdu pro vás naprosto okrajová záležitost a kdyby ten koncept byl úplný a mohli jsme se podílet, nebo já osobně bych se mohla podílet na tom, Ivan to hezky nazval, představme Prahu jinak, tak by se mi to líbilo. Nicméně v tuto chvíli říkám, že nemám zájem. Zbývá poslední investor Tomio Okamura. Jeho názory v biznisu, kde je doma, jsou přísné a nekompromisní. Obnikčí ho snad Petr Novotný? Abych já se rozhodl pro investici do takové věci, muselo by to být něco zásadního a skutečně něco prostě unikátního, velmi jedinečného. Co vám můžu toto slíbit, že až tu budete mít hotové, zkusím to ukázat i asijským turistům, japonským určitě. Je to zajímavá alternativa, trošku mám obavu, aby nějaký Japonec se bude potom koukat, trošku oni jsou takový menší, tak aby z toho nevypadl potom třeba do té vody. To by se divili, kolik Japonců neumí plavat, přestože je to ostrovní země. Pozor na to. A takže to potom může být určitá rizika, ale chtěl jsem říci, že já tedy do svých dodavatelů v rámci prostě biznesu v cestovním ruchu až na výjimky prostě zásadně neinvestuji. To znamená, řekl jsem to, co jsem řekl, rád budu spolupracovat, rád vám pomůžu nebo si pomůžeme, ale jako investici zájem nemám. Investoři řekli obojživelníku ahoj. Dočkají se turisté v Praze nejen této nové zábavy? Já myslím, že tak, jak to zdůvodnili, měli svým způsobem pravdu, ale budu se s tím potýkat nadále sám. Dokážu to a myslím, že během takového roku anebo dvou jim ukážu, že možná prošvihli zajímavou investici s možností velmi slušného zisku. Investoři o projektech nevědí nic dopředu a tak často záleží na tom, jak jim podnikatelé svůj nápad představí. Ve třetí řadě dne D navíc můžou žádat až o 3 miliony korun a musí počítat s tím, že investoři budou ještě náročnější. Mně to připadá, že je to pro spoustu podniků platný zhruba stejně jako ruční brzda v kánoji. Můžete ji tam mít, můžete ji zatáhnout, ale obávám se, že kánoji nezastavíte, proto nemám zájem. Upoutá dnes večer pozornost pětice zkušených biznismenů blikající trojúhelník, který by měl zabránit smrtelně nebezpečným situacím na silnicích. Takže to asi není finální produkt, že jo? Tomio Okamura je při posledních jednáních obzvlášť nekompromisní, navíc se vybavil kalkulačkou. Jaký bude jeho pohled na tak ryze ženskou záležitost, jako je háčkování? Už jste někdy museli použít výstražný trojúhelník? Většinou se to stává lidem, kteří jezdí ve starších, a tedy i poruchových autech. Pro naše investory a řadu dalších je to jenom povinná výbava, kde si v autě na dně kufru, která ale mnohým už zachránila život. Zdeněk Mašek se domnívá, že našel mezeru na trhu, která skýtá netušené možnosti, jak vydělat velké peníze. Chybí mu jediné, 200 tisíc korun. Takže dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Zdeněk Mašek, přijel jsem k vám z Tachova a momentálně studuji Západočeskou univerzitu v Plzni. Chtěl bych vám představit svůj projekt blikajícího výstražného trojúhelníku, který najde své uplatnění především při nehodě nebo poruše zasnížené viditelnosti. Napájení je řešeno 4 tuškovými bateriemi,
a výdrž blikání se počítá rádově v desítkách hodin. Samozřejmě je vlastně zachována možnost složení do pouzdra, kde vlastně vystupuje pouze držák baterií. A další jeho velkou výhodou je cena, která je v porovnání vlastně s jinými bezpečnostními systémy v automobilu minimální, dalo by se říct. No, pojďte mi ho ukázat, já bych si ho rád jako se podíval, jakým způsobem sofistikovaně jste tam dal ty baterky. Jasně, takže to asi není finální produkt, že jo? Je to takový produkt jakoby pro domácí použití zatím. Jo. Zdeňku, pojďte nám říct, co tedy nás chcete, abychom tedy jako se k tomu nějak dostali. Tak na, vlastně na nějakou větší sériovou výrobu požaduji 200 tisíc a nabízím to nějakých 15% firmy. Nějakých 15%? Doufám, že to máte propočítáno. Ano, jo. No, do toho se dal diody nějaký asi, že jo? Jsou tam ledky v tom. Ledky, ale tu baterku, jak se tam připevnil, to je jasný, že to za chvíli odpadne, že jo? No. Určitě místo té pásky by se tam použil nějaký dvoustrožkový lepidlo nebo nějaký takový. Jo, takhle. Potom to pouzdro samozřejmě dá se potom sehnat, že ty baterky jsou víc krytý. Jasně, jo. A to znamená, že i tam ten držák, co máte, ten je taky s tím výstupkem pro tu baterii. Tady to je jenom vlastně pouzdro, když se to vozí v autě. Takže vy jste to vlastně jakoby vyřízlo. To je jenom vyříznutý. A potom... Ale to finální pouzdro by asi mělo být trošku sofistikovanější, ne? Ano, ale to bych se potom třeba nechal vyrobit přímo pouzdro jakoby výlisky, což ještě. Pro moje použití, když jsem udělal 3 kusy, mi nikdo neudělal. Vypadá to, že investoři mají výstražný trojúhelník poprvé v ruce. Ovšem ti, kteří mají své auto vytuněné kobercovou páskou, vědí své. Jak vás to napadlo? Vy jste měl někdy nehodu ve tmě? Nebo? Neměl jsem nehodu, ale protože jsem z elektrotechniky, tak se prostě bavíme práce s ledkama, takže jsem se k tomu dostal víceméně náhodou. Myslím si, že by to třeba mělo šanci i kvůli tomu, že když jezdím po dálnicích, tak jsem už několikrát viděl, že ten odstavený kamion, který měl za sebou výstražný trojúhelník a na něm měl nadfaknutou blikačku z kolo. S tímhle nepůjdete na homologaci, předpokládám. No tak jako... Tam by se akorát vylepšilo pouzdro té baterie, případně přilepení vlastně. Hrozně to vypadá. Vy jste nám přinesli nějaký domácí prototyp a my máme uvěřit, že se z toho něco udělá, to se homologuje a lidi to budou kupovat. Jako ta myšlenka, že by měl trojúhelník blikat, ta mě neuráží, ta je dobrá, pravděpodobně už něco takového existuje. Já jsem to teda upřímně řečeno nikde nenašel, abych se přiznal. Neříkám, že to neexistuje. A kde jste to hledal? Prosím? Kde jste to hledal? Já jsem to v západní Evropě normálně viděl, běžně používal. Já jsem to hledal a ne, že takhle blikal jenom na stranách, ale blikal ten trůhelníček. Já jsem to hledal na internetu a našel jsem tam akorát jakoby trůhelníček, který byl pro nějaký určený pro nějaký kempový použití, jakoby na prostě nebylo to vůbec pro silniční provoz takhle. Zdeněk zadal bohužel do internetového vyhledávače dotaz na blikající trůhelník pouze česky. Proto nic nenašel a je přesvědčen, že o jeho o 400 korun dražší blikající trůhelník by byl zájem. Proč? Proč si to myslíte? Tak já si myslím, to vychází? Že ty, dobře, je to 400 korun navíc oproti standardnímu trůhelníku, který se použije, jak říkáte, párkrát. Ale třeba říkám... Ten jsem možná nepoužil ani jednou a to řídím 20 let. Jasně, ale ten trůhelník vám může zachránit život tím, že upozorní včas ty řidiče za vámi. Jasně. Myslím, říkám, že možná ta úvaha je trošku chybná, protože já řídím 25 let, měla jsem za tu dobu strašně moc aut a v životě jsem si žádný trojúhelník nekoupila, protože vždycky nějak v tom autě byl. Takže ten pravděpodobně ten zákazník nejsem ani já, ani Tomio, ale pravděpodobně jsou zákazníkem ti výrobci těch vozů. Oslovil jste nějaké výrobce automobilů, aby zařadili tenhle trojúhelník do té povinné výbavy svých vozů? Neoslovil, protože jak říkám, dělal jsem... Kolik vám je let? 21. Studujete vysokou školu. Máte ještě nějaké jiné business plány nebo produkty? Tak to by se potom... Teďko nemám zatím nic, no. Jasně. Nic jako takhle jako inovátorskýho nemám. Pokud by investoři někdy výstražný trojúhelník postavili na dálnici, věděli by, že je v podstatě jen na jedno použití. Buď ho rozmetá projíždějící kamion, nebo ho tam prostě zapomenete, případně ho někdo ukradne. Vy děláte klasickou chybu, kterou já prostě nemám rád, ale jo, a není to nic osobního, že vy máte produkt, ale nemáte vůbec zpracovaný ten způsob prodeje a jakým způsobem vlastně na tom vyděláme ty peníze. A to je prostě chyba. V této fázi prostě bohužel nemám zájem. Jednak ten vlastní produkt je tedy nepřipraven pro tu prezentaci, když to řeknu slušně. A jednak vy nejste připraven pro to, abyste si požádal, nebo nejste připraven na to, abyste si požádal o investici.
Takže proto já říkám, že nemám zájem. Děkuji. No, já vím, jdete si jenom pro 200 tisíc, že jo? Tak co byste přinesl něco, co se vůbec dá v té televizi ukázat? Ale teď je to příšerný. Jako jak jste to sem vůbec mohl přinést před ty kamery? No to nemůžete myslet vážně. Takže já zájem určitě nemám. Myslím, že vy jste možná zvládl to vyrobit tak, aby to nebylo tak ošklivé, aby to Ivana tak nepopouzelo, ale jsem si zcela jistá, že byste to nezvládl prodat. Takže nemám zájem. To je možná poprvé, co je mi vás líto, nebo líto někoho před kamerou, že ho investoři se třeli. A já jsem vás chtěl pochválit. Já mám rád lidi a studenty, co vymýšlejí nové věci, takže tady z toho hlediska určitě tohle to není nějaká hvězda, která by stála za investici, ale je mám 21, pravděpodobně si dál budete vymýšlet věci, takže až vymyslíte nějakou novou věc, dejte mi vědět, do té doby držím palce a nemám zájem. Děkujeme. Děkujeme. Šance pro Zdeňkův trojúhelník v investorském doupěti doblikaly. Geniální nápady to neměly nikdy jednoduché. Vy prostě nemáte rádi vynálezce. A to není o vynálezci, prosím tě. Já nemám vyskutit někoho vychovávat, ale to je beznadějný. No. Jako v 21 letech přijde takhle připravený. Co vám mám říct? Já nevím. Prostě jel jsem s tím, že to zkusím, prostě nevyšlo to. Stalo se možná to vyjde někde jindy. No. Pro tuto chvíli má tedy Zdeněk od investorů výstražné stop. Zdá se, že zejména Tomio Okamura dnes nemá dost trpělivosti. Zatím nikdo z podnikatelů investici nezískal. Lenka Šátková ale věří, že právě ona má unikátní způsob, jak zaháčkovat investory a získat jejich peníze a zkušenosti. Dostane 500 tisíc korun? Dobrý den, jmenuji se Lenka Šátková a přijela jsem k vám z Nové Bystřice. Mám ráda ruční práce a od mládí jsem se vlastně nejvíce věnovala háčkování. Nebyla jsem spokojená s popisy a z návody, tak jsem začala sama vymýšlet. Přispívám do různých časopisů i zahraničních. S jedním časopisem jsem vydala knihu, která byla během půl roku vyprodána a bylo 2000 výtisků v prodeji. Zkusila jsem selektorskou činnost, že to dokážu naučit. A tímto vás žádám o investici v hodnotě 500 tisíc a pro vás část 20% na Lenčino háčkování. Do dne D dorazil zřejmě nejpoetičtěji pojmenovaný projekt. Lenčino háčkování dobře znají příznivci ručních prací a její originální návody na vánoční cukroví, na které se vztahují autorská práva, byly dokonce ukradeny z jejího internetového blogu. Prosím vás, ten háčkovací jazyk, nebo já bych to řekl, tomu to skutečně rozumí všichni? Ano, protože to je specifický. Vlastně to jsou moje zkratky, které já jsem vlastně. Takže vy jste vytvořila ten jazyk, ano, jo? Ano, a vlastně jsem to vlastně naučila ostatní, aby mohli háčkovat. No, protože to teda vidím, že je unikátní, no. Že jestli někdo teda viděl, no. Kdy háčkovací jazyk, no, protože od... kde to naučím, no. Já vám přečtu, jak háčkovat spodní část. Od hvězdička op 5x rovná se 12 kose 3. Tam jo, my víme, že umíští. Jo, jako já to no, prostě... No, já bych vám to vysvětlila. Tak ale vy jste to vymyslela, ten jazyk, ano. Jo? Dobře, to jako já jsem háčkování nevymyslela, to vymyslel to někdo přede mnou. Ale já jsem udělala tak ty zkratky, protože jsem dřív háčkovala a nešlo to uháčkovat. Lenka se zatím háčkovacími návody neživí, ale věří, že by to šlo. Zatím má špatnou zkušenost se svou první knihou návodů. Spolupráce s vydavatelem pro ně nebyla finančně výhodná a kniha vyšla s chybami. Pánové v Doupěti se v biznisu zaměřeném převážně na ženy neorientují a nevěří mu. Já začnu teďka likvidovat ty vaše příjmy postupně. Mm-hmm. Tak knihy zapomeňte. Můžete si namalovat klidně 50 tisíc, ale mám o tom silné pochybnosti. Popisy, co to je?
Popis, tam jsem vám dala na ukázku tady, ten jeden popis. To je takhle to, co je pod tím napsaný, jak se to dělá. Je to, ano. A je to zvláštní, spíš teda jdou na odbyt ty popisy. No. Kolik stojí ten popis takhle? 10 korun? 20 korun. 20 korun. Ale mám jako vyzkoušíno, že vlastně v té knize popis vyjde na 10 korunu a takhle vyjde na 20 korunu. Tak to bych ještě možná i věřil, že se snad to dá toto právě lektorská činnost, takže budete učit... A že budu učit vlastně háčkovat. Vlastně komu se to líbí a chce se to naučit. A 10 000 vyděláte jak? To je třeba za 10 hodin práce nebo... To mám vyzkoušený, protože jsem lektorovala už. Ano. A vlastně za 2 dny jako pracovní jsem si vydělala 4 800. Lenko, vy působíte velmi příjemně, ale to, co tady předvádíte v tom vašem rozpočtu, to nevím tedy, jak je to s tím vzděláním ohledně tedy matematiky nebo nějaké finanční rozvahy, ale to je prostě hrůza. To přeci nemyslíte vážně. Jste se měla třeba poradit s někým, než mi tady předložíte takovýhle opravdu čísla, který za A prostě nejsou pravdivý a za B to se tomu investorovi prostě snad nikdy nemůže vrátit. A že za rok dostanete na lektorské činnosti 10 tisíc nebo 50 tisíc, to znamená 4 tisíce korun měsíčně. Já nevím, já pořád jsem zkoumal, jestli tady není o jednu nulu prostě míň omylem, jo. Já spíš zase vlastně jsem nechtěla nějak ty čísla nějak zveličovat nebo cokoliv, protože to zkouším a zkrátka jsem si to vyzkoušela. Jo, ale vy musíte myslet na to, když chcete na někom 500 tisíc, aby se mu ty peníze skutečně nějakým způsobem mohly vůbec vrátit. Lenka je pochybnostmi zaskočená. Přinesla unikátní produkt, originální háčkovací návody, které jsou prakticky ověřené. Je to ale investiční příležitost? Ty výrobky jsou moc hezký a jste určitě hodně šikovná. Myslím si, že nepotřebujete 500 tisíc, potřebujete se jenom začít chovat trošku racionálněji ve vztahu ke svým obchodním partnerům. A já vám můžu nabídnout to, že my budeme vydávat, doufám teda, jeden časopis pro děti a určitě bychom uvítali spolupráci s vámi, takže se na vás obrátíme. Nicméně jako investici tohle to opravdu nevidím a proto říkám, že nemám zájem. Děkuji. Za kolik prodáváte tohle trpaslíka? Za 500 korun. A jak dlouho vám trvá ho udělat? 4 hodiny. 4 hodiny. Děkuji. Lenko. Ano. Chcete peníze od chlapa nebo od ženské? No tak většinou budou háčkovat ženy, ale muži si to můžou zakoupit, nebo se jim to bude líbit. A myslíte si, že tohle je investice pro muže nebo pro ženu? Protože já třeba za sebe v životě jsem na ruční práce nebyl. Já vím, ale vy si zase můžete ten hotový výrobek koupit. Tak já myslím, že se to trefilo, protože Michal sice možná není na háčkování, ale na jetrnice určitě je. Skrývá se snad biznis v prodeji háčkovaných jitrniček, zvířátek a postaviček. Pánové se zatím tváří k projektu Lenči na háčkování trochu přezíravě. Je tu ještě šance? Lenko, já si myslím, že máte určité unikátní know-how. Já jsem nikdy nic takového neviděla. Možná je to proto, že se teda ručními pracemi a háčkováním už asi 35 let nezabývám. Ale myslím si, že to je, že umíte něco, co hned tak nikdo neumí. Myslím si, že se na tom asi dají vydělávat peníze, ale že se na tom určitě nedají vydělávat peníze tak, že ta vaše hodina s tím unikátním know-how nebo s tou kvalifikací bude stát těch 150 korun, za kterou ji dneska prodáváte. Takže zkuste o tom přemýšlet nějak jinak. Zkuste si za to říct mnohem víc peněz, než kolik si říkáte teď. Ale pro investora to určitě není biznis, protože já se nevyznám ani v háčkování. A ani kdyby ta čísla byla, jak říká Tomio, 10x vyšší, tak to ještě pořád nebude biznis tak, aby to uživilo mě i vás. Mm. Takže z tohohle důvodu nemám zájem. Mě by zajímalo, v Nový Bystřici je nějaký, vůbec jsou nějaký ženy, které by byly ochotné háčkovat tohle třeba za 90 korun na hodinu? Já myslím, že jo. Potom protože... to ale je, jo, protože prodávat vaši práci za 150 korun na hodinu. Jako to, nejenže jako stěží to uživí vás, ale hlavně to ten investor tam prostě nemá vůbec žádný prostor, jo. A když seženete tam v okolí, kde třeba není práce nebo něco, jako vám tohle podle toho vzoru bude háčkovat za 90 korun na hodinu, tak toho můžete prodávat prostě víc, jo. Tohle je produkt, který můžete prodávat u pumpa, nebo takový, co prodávají těm bavorům, že jo,
různý věci k háčkování ještě nedospěly, většinou to sádrový, tak to bude háčkování a to se prostě prodá, ale musíte ho vyrobit rozumný množství, to znamená, že to musí dělat někdo jiný než vy a levnějc. No ale jo? já tohle to vím všechno, to by bylo v plánu, ale já teprve začínám, takže jako... No, ale začněte teda takhle, jo, protože jinak budete dělat za 150 korun na hodinu. Já víte co, ono je to ruční práce. Ano. Jo, a já vlastně rozvím kreativitu. Já ráda bych, aby se to naučili ty jiný, aby vlastně oni si to mohli oháčkovat, protože já nejsem stroj. Já chci ty nápady vlastně dát dál. Lence se připomínky a návrhy Ivana Pilného vůbec nelíbí. S jeho pravidly, jak dělat biznis, s háčkováním nesouhlasí. A dokonce to vypadá, že jí kritika dohání k slzám. Když chcete dělat takovou hezkou činnost, tak na to musíte mít taky peníze, abyste byla prostě v pohodě. A nějak je vydělat musíte a žádný věci, které jste jmenovala zatím, k tomu prostě nevedou. Jo? To budete pořád hodně pracovat a nebudete mít žádný peníze. No, tak já jenom... Já vám to nerozmlouvám, jo? Ale to opravdu není biznis pro investora, takže lituju, ale já nemám zájem. Děkuji. Lenko, a to může být příjemné hobby. Vás to viditelně baví, ty zvířata jsou hezký, ale ani vy, ani já z toho nebudeme milionáři, takže za mě držím palce, ale nemám zájem. Dobře, děkuji. Čtyři investoři sice nemají zájem, ale Lenka dál bojuje za svůj dokonale uháčkovaný sen. Dokáže ženská síla vzdorovat mužským předsudkům? Pojďte se, mě nevadí, že tam není o nulu víc. Jo, jakože, jo, ale že ten biznis jste nenastavila v takovým předpokladu, nebo že to nemáte tak promyšleno, aby tam bylo o tu nulu víc. Jo, to není to, že já bych byl nějaký, který tady musí mít za každou cenu o nulu víc. To tady kolegové říkají, že chtějí vydělávat vždycky 100 miliony a čekají, já nevím, mezinárodní biznis, tady padají slova a podobně, a pak investují zcela do lokálních věcí, které se třeba ani jako nedaří. To já jsem konzistentní v tomhle tom. Tady není problém v produktu, tady je problém, že vy jste nenastavila nám nějak tu vizi toho biznesu. Jo, vy jste skončila svůj podnikatelský plán a vaši rozvahu i za 3 roky pouze na jedné osobě a to na vás. To jsem jenom jako napsala, nějaký čísla. Ale já tady nic jiného nemám, jsme v reality show, já jsem vás v životě neviděl, ale nic jiného nemám, než ty vaše čísla. Já vím, ale v roce 2013 jste pořád prakticky na jedné osobě. Jako no, jo, jako to znamená, možná... i za 3 roky jste na jedné osobě, tak jak tady ano, stojí prostě Lenka. Ano, tak to byla možná moje chyba, protože já to sama jako nedělám. Já potřebuju, že aby to někdo vyzkoušel, tak já i ten popis dám někomu, aby to vyzkoušel. Takže já vlastně už ty lidi mám kolem sebe, jenom jsem to tam asi špatně uvedla v těch číslech. No, vy jste ten biznis prostě nenastavila jako biznis pro investora, jo? Vy jste ho nenastavila jako nějakou vizi rozvoje podnikání a byť produkt je hezký, vy jste sympatická, já prostě za tyhle ti podmínek nemůžu mít zájem, bohužel. No, děkujem, nashledanou. Bylo to nečekaně tvrdé odmítnutí. Lenka svou lítost už dál nedokáže skrývat. Muži a ženy si v investorském doupěti někdy zásadním způsobem nerozumí. Vy jste to vůbec nepochopili. To přece vůbec nemůže prodávat. Dědě, ona přece bude prodávat ty nápady a ne ty výrobky, to je blbost. Kdybyste něco tvořil, něco dělal, jo, tak jako... Vy jste vůbec nepochopili, o co se tady jedná, jo? Prostě to je jako, já bych řekla, určitá forma umělecké tvorby s nesázkou. Kdo zkrátka zkusí s rukama pracovat nebo něco dělat, tak úplně mění hodnoty na všechno. To se musí prodávat buď strašně draho, no, anebo se to musí prodávat ten postup, návody. Jak se to má dělat. No, ty návody. A ona je schopna podle mě vytvořit prostě stovky, možná tisíce. Tomi ho poprvé si přivedl tady někoho k slzám, mimochodem. Co jediný bych asi chtěla zkázat, tak ty, co budou dělat ruční práce, tak ať sem doopravdy nechodí. Že by investoři začínali vidět věci každý jinak? A mají podnikatelé litovat toho, že se svými sny a nápady do doupěte vůbec přišli? V biznisu platí, nebrečte kvůli penězům, oni kvůli vám taky plakat nebudou. No a Lenka určitě časem zjistí, že i přes ten neúspěch jí D&D s háčkováním vlastně pomohl. No a jestli chcete morálně podpořit, diskutovat o projektech anebo přihlásit svůj nápad, podívejte se na webové stránky www.českatelevize.cz/D&D. Děkujeme, že jste si na nás našli čas a za týden naschledanou.
Tak z cesty. Dnes důležitý dopis ze Severního království. Příště uvidíte. Jak tedy zajistíte, aby na ten e-shop začali chodit lidi? Cože? Se děje, drahý, špatné zprávy? Manželku nemám a slíbil jsem mamince, že už nikdy nebudu vlastní peníze riskovat. Cože? Já nevěřím tomu, že nejste schopni na Slovensku sehnat 2,5 milionu zdaněných peněz.